Ahoj děti, na straně označené na 2 se pustíme do čtvrtého cvičení a toto cvičení zvládnete zcela samostatně. Přečtěte si zadání, přerušte video, vypracujte a vraťte se, porovnáme, co jsme vytvořili. Tak jdeme na to, přerušte video. Výborně, máte hotovo, tak já připomenu, co tady máme za zadání. Nakresli pána. Mohli jste nakreslit jakéhokoliv pána, ale také jste mohli nakreslit pána, kterého kreslila Nela. Nebo malovala. Nela maluje pána. Takže nakreslit pána. No, já kreslím takovéhle ty postavy. Aby to byl pán, tak já mu dám klobouk. Tak. Já mám pána. Jenže ten pán není jen tak ledajaký. Tady máme další větu, která nám pomůže. U pána je malý pes. Takže já tady nakreslím malého zadní nohy, přední nohy a takhle malého psa. No a aby nám jen tak neběhal, ještě uši, tak já ho dám na vodítko. Má váš pán také malého psa? Aha, dobře, čtete pozorně články.